Mně se líbí to Hegelovo úkolem filozofie rozumět tomu, co je. A to se mi zdá dobrý. A k tomu to bych podepsal. Začal jsem jako zlatník. To bylo hezký řemeslo, ale nebylo to k uživení. My jsme strašně málo vydělávali, jsme tenkrát strašně málo. A krom toho mi teda v tom podniku nechtěli dovolit večerní maturitu udělat. Takže jsem přešel, začal jsem dělat mechanika v nějakých výzkumných ústavech. A pak jsem, vždycky jsem přešel, když mi něco nechtěli dovolit, no tak jsem se dostal k počítačům. Ale vlastně celou tu dobu jsem, kromě toho, co jsem dělal rukama, jsem jako vlastně si něco studoval a něčím jsem se zabýval, co mě víc bavilo, nebo co mě vlastně tak. A tak se z toho taky vyvinula nakonec filozofie, respektive antropologie. To se pak vlastně až po roce 90 se to zúročilo, když mě kolegové pozvali, abych začal přednášet, protože upřímně řečeno, já jsem s tím vlastně nepočítal vůbec. Poslední léta jsem se vlastně nejvíc zabýval, já tomu říkám, antropologie institucí. To znamená výkladem důležitých společenských institucí. Já jsem se věnoval hlavně právu, ekonomii, respektive penězům, ale také času, jazyku, a to z hlediska jejich společenské funkce. Co to v té společnosti dělá, k čemu to ta společnost má. A tohle jsou věci, které nestačí, kde nestačí jenom jaksi dívat z okna a přemýšlet, ale musí člověk to poměrně dost přečíst. A zejména právě ten antropologický přístup, který pro mě znamená studium těch primitivních společností, se mi zdá velmi užitečný, protože na tom, že třeba právo je v moderních společnostech šíleně složitá věc a málo který právník má představu, co to je. Když to v těch archaických společnostech, kmenových a tak dále, je role toho práva velmi průhledná, a když vezmete nějakou jako antropologickou, etnografickou literaturu, tak se můžete poměrně dobře pochopit, kde se to vzalo a k čemu to ta společnost potřebuje. Tak asi moje nejúspěšnější knížka je tohle. To je takový úvod do filozofického myšlení. Tohle už je šesté vydání. Tady se snažím ukázat, jak vypadá filozofické zkoumání a čeho všeho se může týkat. Co z toho vyjde, když se filozoficky podíváte na vědu, na peníze, na mrav, na jazyk a tak dále. Navíc ještě mě to jaksi zařazuje mezi lidi, kterých si velmi vážím, ať už domácí nebo zahraniční. Takže to byl pro mě velký svátek. Václav Havel pro mě mnoho znamenal v životě, ale nepatřil jsem k jeho nejbližším, takže jsme si netykali. Já jsem ho nevídal moc často, ale většinou jsem byl šťastný, že on nám nějak ukázal cestu, která se ukázala jako docela perspektivní nebo plodná, řekněme. Tak jsem mu za to velmi vděčný. Moje jedna z posledních knížek, to se jmenuje Etika života instituce, a tady se snažím ukázat, jak se právě v té schopnosti řídit sám sebe, jednat zodpovědně, s rozmyslem a tak dále, a dokonce umět se sám omezit, že to je něco, co navazuje na jakousi schopnost, kterou mají i ty přírodní bytosti. Jednoduchý příklad. Žádné zvíře nevyroste větší než určitá míra, která je mu daná. Kdybyste vepře
krmil sebe víc, tak přes 2 metráky to nebude. Tuhle schopnost má každý živý organismus a u člověka se samozřejmě promítá i do té kulturní oblasti, kde člověk ví, že určité věci by udělat mohl, ale nemá nebo nesmí. Já teda dělám Wikipedii už asi 7-8 let. Začal jsem tenkrát, když měl Patočka výročí a zjistil jsem, že jsou tam chyby. No a od té doby to považuji za jednu z nejužitečnějších činností, protože to má opravdu miliony čtenářů a vlastně je to hlavní dneska zdroj vědomostí o všem možném pro normální lidi. Zkušenost s politikou by měl mít úplně každý. A zejména učitel. Protože prostě to je to prostředí, v kterém žijete. Každý člověk přirozeně žije v jakési své bublině svých přátel a lidí, kteří jsou mu podobní a tak dále. Vlastně teprve v té politice se seznámíte s lidmi, kteří jsou vám úplně cizí. Nic vás s nima nespojuje a přesto s nima musíte jednat, musíte s nima vyjít. Musíte jim vysvětlit, co chcete a tak dále. To je strašně důležitá zkušenost. Založení nové fakulty, to nebyl můj nápad. To byl nápad kolegy Zdeňka Pince, který dlouhá léta pořádal bytové semináře. A protože měl sám zkušenost z univerzity a vedle toho tyhle možnosti, tak jako se mu v hlavě líhnul projekt studia, které by mohlo vypadat jinak, než bylo tenkrát obvyklé. V dnešní době filozofie začíná znova mít velký smysl, protože lidé a společnost nevědí kudy kam. A to jsou okamžiky pro filozofii.